Že z toho vidíš. Zhostila se z toho dobře. Ještě můžeš říct. Kytky postoupí. Byč ne. Taky se propadá. Ještě se to počasí celou naučila. Ještě to počasí. Ale nohu bez tím může zamnout. Slyšíme to, ne? A jdi? Co? Jsi mal pošlapat? No nevím. Přežij mimo papku, to budu mít radost, ne? Já ti věřím. Budeš mu nou, to půjde rychlejší. Jo? Já nevím, radši pod kotníkem. Manželství se musí přinášet oběti, takže... Jo, dělá to dobře. Ty teďka neví, že nemá Jste šanci. to taky měli, jo? To bude asi něco stát. Takže s tím se ho dal. A hups! V kanále někde máš, jak mají to někde. Říkali, nestraťte prstíky, ne? Fakt začíná mi strach. Tak tedy dobrá. Počkej. No počkej. To nevěsta musí odemknout. Nech to na nevěstě. Děláš srandu asi, že? To si Tomáše moc neceníš. Tolik ani ta koule nestála. Tomáši, kdyby se teď urazila, odešlo bych i s tou koulí na noze. Za 500 máš na eBay nového manžela. Lepší. Pořád nic moc. To stala před Ale k Masarykovi nejdem. Stačí, Hasiči poblíž, prý stačí božka. to už se asi pak nemají. Tak, děkuju a...